První čtení bude tedy z knihy Izajáš ze 43. kapitoly verše 11. až 21. Izajáš 43, 11 až 21. Já jsem Hospodin, kromě mne žádný spasitel není. Já jsem oznamoval a zachraňoval, já jsem ohlašoval a někdo cizí mezi vámi. Jste moji svědkové, je výrok Hospodinův a já jsem Bůh. Já jsem byl dřív než první den a není, kdo by z mých rukou vysvobodil. Kdo zvrátí, co já vykonám? Toto praví Hospodin, váš vykupitel, svatý Izraele. Kvůli vám pošlu do Babylona a srazím všechny ty útočné hady, Kaldejce, plesající na lodicích. Já, Hospodin, jsem váš svatý, stvořitel Izraele, váš král. Toto praví Hospodin, který razí cestu mořem, dravými vodami, stezku. Jenž přivádí vozbu i koně, vojsko i válečnou moc, i dokáže, že pospolu lehnu a nepovstanou, dohořeli, schasli jako knot. Nespomínejte na věci dřívější, o minulosti nepřemítejte. Hle, činím něco docela nového a už to raší. Nevíte o tom? Já povedu pouští cestu, pustou krajinou řeky. Čest mi zdá zvěř, pole, šakalové i pštrosy. Obdařil jsem poušť vodou a pustou krajinu řekami, abych napojil svůj vyvolený lid. Lid, jejž jsem vytvořil pro sebe, ten bude vyprávět o mých chválihodných činech. Slyšeli jsme slovo Boží. Druhý text je z listu Filipským ze 3. kapitoly, verš 4. až 14. Zdáli se někomu jinému, že může spoléhat na vnější věci, já tím víc. Obřezán 8. dne, z rodu izraelského, z pokolení Benjamínova, Hebrej z Hebrejů, jde-li o zákon, farizeus, jde-li o horlivost, pronásledovatel církve, jde-li o spravedlnost, podle zákona byl jsem bez úhony. Ale cokoliv mi bylo ziskem, to jsem pro Krista odepsal jako ztrátu. A vůbec všechno pokládám za ztrátu, neboť to, že jsem poznal Ježíše, svého pána, je mi nade všecko. Pro něho jsem všecko ostatní odepsal a pokládám to za nic, abych získal Krista a nalezen byl v něm nikoli z vlastní spravedlností, která je ze zákona, ale s tou, která je z víry v Krista, spravedlností z Boha, založenou na víře, abych poznal jej a moc jeho vzkříšení i účast na jeho utrpení. Beru na sebe podobu jeho smrti, abych tak dosáhl zmrtvých vstání. Nemyslím, že bych již byl u cíle, anebo již dosáhl dokonalosti. Běžím však, abych se jí zmocnil, protože mě se zmocnil Kristus Ježíš. Bratří, já nemám za to, že jsem již u cíle, jen to mohu říci. Zapomínaje na to, co je za mnou, upřen k tomu, co je přede mnou. Běžím k cíli, abych získal nebeskou cenu, již je Boží povolání v Kristu Ježíši. Budeme společně přemýšlet nad tím, k čemu je nám minulost, respektive nad tím, že pokud chceme porozumět současnosti, musíme zkoumat minulost, ale také, že tu minulost potřebujeme nějakým způsobem vyhodnotit a opustit, že v ní nemůžeme setrvávat. Přítomnost, to, co žijeme, je důsledkem celého řetězu malých i velkých událostí, které předcházely. Důležitých i méně důležitých. A je teď otázka, do jaké míry se jimi máme zabývat a do jaké míry je máme nechat být. Ten starozákonní text z knihy Izajáš byl z druhé části knihy z takzvaného Deutero Izajáše. To je text, který vznikl někdy na konci 6. století před Kristem a nachází se v té knize od 40. do 55. kapitoly. Čili tomuhle tomu celku knihy Izajáš říkáme
Deutero Izajáš. A napsal to prorok, který zkoumal, jak se vyrovnat s katastrofou, která postihla judský lid, Judsko, judské království. Judské království bylo ohrožováno už řadu desítiletí, nejprve Asyrskou říší. A o tom pojednává kniha Izajáš v té první části. Tam prorok mluví o Asyřanech. A bylo to ještě v době, kdy byl také severní Izrael. Ale potom přišla obrovská katastrofa, Asyřané dobili severní Izrael, ale Judsko tu katastrofu přežilo. Prorok upozorňuje na to, že to, jakým způsobem se chovají, povede k nové katastrofě. A k ní skutečně došlo. Už to nebyli Asyřané, byli to Babylonci, kteří vpadli do Judska, Judsko zlikvidovali, vypálili Jeruzalém, zbořili chrám a část těch judských elit odvedli do Babylona do zajetí. A zase uplynula nějaká doba. A v tom zajetí měli ti lidé pocit, Hospodin na nás zapomněl, nechce už s námi mít nic společného. Žili uprostřed Babylonců, kteří měli jiné bohy, velkolepé náboženské slavnosti, spoustu pompy a velmi arrogantně se stavěli k těm, kteří z toho Judska byli vysídleni. A do této situace promlouvá ten Deutero Izajáš. Do této situace promlouvá ten prorok, který působí nějakých 100-120 let později než Izajáš. A upozorňuje na to, že ta situace, ve které se nacházejí, je důsledkem provinění, je důsledkem odpadnutí, je důsledkem modlářství, do kterého upadli jejich otcové a praotcové a dědové. Vždycky to tak je a vždycky to tak bylo. Ocitáme se v nějaké historické realitě, v nějaké skutečnosti a neseme následky našich předků. Málo kdo z nás ovlivnil ty události, které vedly k tomu, že česká společnost je tam, kde je. Ale stejně tak můžeme říct, že i Rusko nebo Ukrajina nebo Spojené státy americké se prostě nacházejí v nějaké historické etapě a většina obyvatel těchto zemí vůbec nezpůsobila to, k čemu tam dochází. Tak to prostě je. A přesto je tam nějaká příčina, přesto tam jsou nějaké viny. Ale ty viny většinou padají na hlavu těch předků, předchůdců. A přesně na tohleto ten prorok upozorňuje v těch svých proroctvích a říká, Hospodin se vás nezřekl, Hospodin vás neopustil, ale Hospodin chce, abyste se z té minulosti poučili, abyste neopakovali viny svých otců a dědů. Chcete porozumět tomu, co se s vámi děje? Chcete vědět, proč je vám tak, jak vám je? Chcete znát příčiny stavu vašeho společenství? No tak prozkoumejte to, co k tomu vedlo. Přemýšlejte nad minulostí. Udělejte nějakou reflexi. Hospodinu se nic nevymklo z ruky, ani vinné, ani Babylonci, nikdo. A přestože vám to tak nepřijde, vy jste pořád Božími svědky. To jsme slyšeli v tom 12. verši. Jste moji svědkové, je výrok Hospodinův, a já jsem Bůh. Oni to necítí. Připadají si, že jsou opuštění, ztracení uprostřed pohanské modloslužby. A přesto
přesto Hospodin chce v jejich prospěch jednat. A teď je otázka, uvěří tomu? Stojí vůbec ještě o to? Hospodin jim tady říká, že bude jednat i s tou jejich vnější situací. Když se zamyslíme nad tím, že je nějaká země přepadena agresorem, tak co asi je jí nejpotřebnější? Pokud sama nemá nějaké vnitřní zdroje, nemá sílu, aby se tomu agresorovi ubránila, no tak potřebuje nějakého mocného spojence. Někoho, kdo ve prospěch té země se bude angažovat. Nemusím asi říkat, že to je situace i dnešní Ukrajiny a že stále ten spojenec chybí. Hospodin tady ohlašuje, že přijde spojenec a říká, kvůli vám pošlu do Babylonu a srazím všechny ty útočné hady, Kaldejce plesající na lodicích. To znamená, Hospodin říká, já vám pošlu někoho, kdo vás vysvobodí, kdo ty Babylonce pokoří. A kdybychom četli tu knihu dál, zjistili bychom, že se tam objevuje jméno Kýros, a teď jsme u Perzie, teď jsme u Perské říše. Kýros jako mocný vládce, král, který zlomil nečekaně moc Babylonců, provedl bleskové tažení proti hlavnímu městu. To město Babylon bylo opevněno mohutnými hradbami, které částečně jsou zrekonstruované a Štařinu bránu můžete obdivovat v Berlíně. A on to udělal tak, že přehradil Eufrat. A tím pádem to koryto bylo bez vody, a on tím korytem suchým se svou armádou pronikl do toho města a obsadil je. Nečekaně. Prorok tady tu událost líčí jako Hospodinův zásah. A je zajímavé, že těch Hospodinových zásahů, které ale vidíme takto zpětně, je vždycky v těch dějinách hodně. Někdy to dlouho trvá. Musí zemřít spousta lidí. Předchází tomu obrovské utrpení. Ale nakonec se to zlomí. Ten deutor Izajáš je tady upamatuje na událost, při které také hrály roli vody. Toto praví Hospodin, který razí cestu mořem, dravými vodami stezku, jenž přivádí vozbu i koně, vojsko a válečnou moc i dokáže, že pospolu lehnou a nepovstanou. Dohořeli, zhasli jako knot. To jsme tady četli v tom Izajášovi. No na co je to upomínka? Na vysvobození z Egypta. Tam přeci Hospodin provedl ten lid také vodami. Zničil egyptského faraona, aby mohli Izraelci projít a aby mohli získat svobodu. Ale trvalo to dlouho. A nebylo to hned a stálo to mnoho úsilí. A ten prorok to tady říká, respektive Hospodin ústy prorokovými, aby si uvědomili, že i ty události, které je teď čekají, budou Hospodinem nějakým tajuplným způsobem řízeny, ale že je zapotřebí, aby nejprve vyhodnotili tu minulost. A když tu minulost vyhodnotí, když se vymezí vůči tomu chování těch svých předků, když rozpoznají, co v té minulosti bylo špatně, Hospodinu to vyznají, a vnitřně se od toho oddělí, tak potom už mají za tou minulostí udělat tlustou čáru a víc se k ní nemají vracet. Proto tady prorok říká, nevzpomínejte na věci dřívější. O minulosti nepřemítejte. Hle, činím něco docela nového a už to raší. Nevíte o tom?
Přátelé, tohleto je základní problém každého z nás, základní problém každého společenství, základní problém států a národů, že se neustále vláčí se svou minulostí. Český národ je v tom specialista. My se zabýváme neustále tím, jak nám někdo křivdil, jak nám někdo ubližoval, ale vůbec nejsme schopni říct, kde my jsme se provinili, kde my jsme byli konformní, kde my jsme potlačili veškerou morálku, kde my jsme byli na straně zla a nejsme schopni do dneška říct, v čem to bylo. A jenom bagatelizujeme dobu normalizace a tyhle ty věci, nebo 90. let a tak dále. Stejně tak to může být v našem životě. Někdy se stále znovu a znovu vracíme třeba k tomu, jak nám ubližovali naše rodiče. Nebo v jakých jsme žili špatných podmínkách. Někdo má špatné prostředí, do kterého se narodil. Ano, objektivně bylo to zlé. Ale přece není možné celý život se jenom vracet k tomu, co bylo zlé, co bylo špatné, čím jsem byl poškozen. Já se s tím přece musím vyrovnat, musím to překročit a musím jít dál. Ten prorok tady říká, zase jsou to slova Hospodinova. Obdařil jsem poušť vodou a pustou krajinu řekami, abych napojil svůj vyvolený lid. Krásné, představte si důležitý princip, když člověk přijme, že je před ním budoucnost, tak ta budoucnost se začne otvírat. Jakmile vykročím, jakmile naleznu tu odvahu překročit tu minulost a jít někam dál dopředu do té neznámé budoucnosti, i když to vypadá jako poušť, tak Hospodin tam pošle vodu. Najednou tam potečou řeky, najednou ta poušť vykvete, najednou to půjde. Je tady nějaká cesta. A my víme z historie, že tomu tak skutečně bylo. Že ti Judští se dostali z té země, že nakonec jim bylo povoleno, aby obnovili Jeruzalém, aby znovu postavili chrám. Jinou kapitolou je, že znovu začali opakovat ty hříchy, které předtím dělali. Ale tak to prostě také je. Protože takoví jsme my lidé. No ale u toho přece nemůžu skončit. Tohle přece není náš cíl, abychom překročili minulost, šli do budoucnosti a tam tu minulost zopakovali. No tak to přece nejde. To nikdo z nás nechce. Chceme přece žít jinak. Jinou budoucnost. A tady máme velké poučení u toho apoštola Pavla. Apoštol Pavel prožil v minulosti spoustu důležitých věcí. Byl to vážený Žid, vzdělaný, inteligentní, horlivý. To tam všechno v tom textu je. Potom se potkal s Kristem a uvědomil si, že sice byl horlivý, ale špatně. A znovu byl horlivý. A zase to bylo špatně. Na to Pavlovo vyznání, které jsme četli, to, co je důležité, to, kde on si uvědomuje, co je tou jeho budoucností, co je ten cíl, k čemu on směřuje, je v těch slovech, abych získal Krista a nalezen byl v něm nikoli s vlastní spravedlností, která je ze zákona, ale tou, která je z víry v Krista. Spravedlnosti z Boha založenou na víře, abych poznal jej a moc jeho vzkříšení i účast na jeho utrpeních. Tohle znamená, že Pavel říká, já jsem neopustil spravedlnost ze zákona proto, abych teď žil s Kristem a ten Kristus, aby mě teď dával sílu plnit zase ten zákon.
To je přece úplně nesmyslný princip. Apoštol Pavel ví, že nový život už není život, ve kterém plním to, co se smí a co se nesmí a co je dobré a co je špatné. Ale že nový život, život s Kristem, je život absolutní svobody v Duchu svatém. Vzpomínáte, jak to je napsáno v Janově evangeliu, když tam Pán Ježíš vysvětluje, co to je znovuzrození, tak říká, vítr vane kam chce. Jeho hlas slyšíš, ale nevíš, odkud přichází a kam jde. A tak je každý, kdo se z Ducha narodil. My nemůžeme ten vítr donutit, aby foukal naším směrem, jakým si to přejeme. Jaké máme představy? Jak bychom chtěli? Mnozí křesťané, ti největší služebníci, ti, na které nejvíc vzpomínáme, jejichž jméno je pro nás vzácné a svaté, byli právě těmi, kteří se nechali nést úplně jinam, kteří to dělají jinak. Mimochodem John Wesley je klasický příklad, když přestal dělat bohoslužby v kaplích, protože se tam prostě nevešli lidi, a začal kázat někde venku. Všichni mu nadávali. Všichni byli nespokojení, přece to nejde. Kázat se musí v kostele. A vzniklo z toho metodistické hnutí. Ale podívejme se i na takové lidi, jako byl Albert Schweitzer, nebo jako byla matka Teresa, nebo, já nevím, Jan Amos Komenský, kohokoliv z té církevní historie, Dietrich Bonhoeffer, koho si vzpomenete z kterékoliv doby, vždycky to byli lidé, kteří šli nějak nově, jinak, jak je Duch svatý vedl. A určitě se stane, že také člověk ulítne, že potom to není Duch svatý, kdo ho vede, ale jeho vlastní horlivost, jeho emoce a něco takového. Od toho je potom to společenství, aby to rozpoznalo a aby toho člověka korigovalo. Apoštol Pavel říká, zapomínaje na to, co je za mnou, upřen k tomu, co je přede mnou, běžím k cíli, abych získal nebeskou cenu, jíž je Boží povolání v Kristu Ježíši. Týká se to i nás? Mohli bychom to vyznat? Mohl bych to říct já o sobě? Zapomínaje na to, co je za mnou, upřen k tomu, co je přede mnou, běžím k cíli. Jak běžíš? Já nevím, kdo z vás běhá, já neběhám, já když běžím, tak po 100 metrech umřu. Ale už z toho je vidět, že běh je přeci úsilí. To je pohyb. Na židli se běžet nedá. Prostě běh znamená výdej energie. A běžím k cíli, to znamená, že vím, kam běžím. A vím, proč běžím. A vím, že to má smysl. A tou nebeskou cenou již je Boží povolání v Kristu Ježíši. Co to vlastně je? Tak jsem nad tím přemýšlel a listoval jsem tím listem Filipským a hledal jsem, co tam ten Pavel vlastně říká, že je pro něj důležité. A on tam mluví o životě v úctě, lásce, trpělivosti, v pokoře a vzájemné službě. To jsou banality, vidíte? To jsou taková prázdná slova. To se tak snadno řekne, takováhle věc. No to je přece jasný, to víme, ne? Tak si to přeložme. V úctě. V úctě ke každému. Hlavně k tomu jinému. K tomu, který mě štve. K tomu, který žije jinak. K respektu k tomu, že je někdo jiný. K respektu k tomu, že ten člověk je prostě svůj. To je úcta. K tomu se musí běžet a vydat hodně energie, protože přirozeně mě každá jinakost vadí. Abych se naučil mít úctu k člověku, který je jiný, musím na sobě pěkně pracovat. Lásce? No, to snad ani nemusím říkat.
jaká je to dřina milovat druhého člověka. Někdy je dřina milovat i své nejbližší, ale milovat cizího člověka a milovat toho, který je úplně jiný? Trpělivosti? No tak kdo z vás je cholerik, tak víte, jak je to těžké. Ale já si myslím, že i lidé, kteří nejsou cholerici, tak že je pro ně obtížné být trpělivý, když něco znovu a znovu a znovu provokuje. Pokora? Co pak to není dřina? Vzájemná služba? No tak tam už je to obsaženo. Apoštol říká, všechno dělejte bez reptání a bez pochybování, abyste byli bez úhoní a ryzí, boží děti bez poskvrny uprostřed pokolení pokřiveného a zvráceného. V něm sviťte jako hvězdy, které osvěcují svět, držte se slova života. To mě hodně oslovilo. Sviťte v něm jako hvězdy v tom světě. Hvězdy jsou přece malinké. Ty přece nic neosvítí. K čemu jsou hvězdy? Tak tenkrát nebyl ještě světelný smog. No k orientaci, ne? K tomu bych věděl, když jsem na cestě, kam mám jít. Abych podle těch hvězd poznal, kde mám domov. Abych věděl, kde je sever. Apoštol Pavel chce, aby podle nás se lidé mohli orientovat. Jak by dopadl tenhle svět? Jak by dopadlo naše pracoviště, naše rodiny, naše sousedé, ulice, město Plzeň? Kdyby se všichni orientovali podle nás, kdyby žili podle nás, kdyby nás začali napodobovat, co by z toho bylo? K tomuhle vyslal Hospodin Izrael. Izrael selhal jako lid. V čem bylo to největší selhání Izraele? V tom, že udělal modlu ze sebe sama. Že se považoval za centrum, ke kterému všecko směřuje. Odmítl ty pohanské psy. A když potom přišel Kristus, tak se pohoršil nad tím, že se věnoval také pohanům a nečistým a slabým a chudým a prostitutkám. Zapouzdření do sebe, uzavření do sebe, do svého světa, svých představ. Já jsem přece ten, který všecko poměřuje. Tohle bylo selhání Izraele. Přišel Kristus, který byl úplný opak. Všechno, co dělal, dělal pro druhé, a dělal to proto, že byl ve spojení se svým otcem. A potom přišla církev, která měla následovat svého pána, která měla přesně tohleto dělat. Ale kdy to dělá a dělá to dobře. Ale kdy to nedělá a následuje spíš ten Izrael. Že se zapouzdří, uzavře a postupně umře. No a to bych nechtěl. Nechci umřít, nechci se zapouzdřit, nechci uhnít zaživa. Chtěl bych běžet, i když třeba po 100 metrech umřu vysílením. Ale je lepší zemřít vysílením, než uhnít. Minulost je zde proto, aby nás poučila. My máme z čeho se poučit. Každý máme svůj životní příběh a je z čeho se poučit. My jsme měli teď Františka na mládeži, na včeličkách. On nám vyprávěl svůj životní příběh. Pane, to bylo poučné. To jsme zírali. Takhle by mohl každý z vás vyprávět svůj životní příběh a my bychom zírali. Ale potom udělejme tlustou čáru. Tu minulost už dál neotvírejme a koukejme se dopředu a běžme dopředu, protože tam je náš cíl.